všechny fanoušky kreativních průmyslů a startupů. A zveme vás do brněnské industrie na národní kolo soutěže Creative Business Cup, kde se utkají ty nejinovativnější a nejkreativnější startupy. A to z oblasti módy, softwaru, designu, budoucnosti stravování, vzdělávání či životního prostředí. Toho nejlepšího pak pošleme na globální finále do Kodaně. Buďte u toho s námi, nechte se pobavit, inspirovat, vzdělat. Protože to vše kreativita umí. Takže 22. září v Brně.